Jednotka přijíždí na transportních nohách. Nohy jsou za každou ventilátorovou sekcí. Háky montujeme tak, aby nosné body nebyly na krajích a nedošlo k průhybu výměníků. Skládáme tam, kde je místo na sklopení jednotky a rovný povrch. Položíme a vybalíme z ochranné fólie, popřípadě dřevěné klece. Součástí dodávky jsou i izolátory chvění. Bývají přibaleny u rozvaděče. Zkontrolujeme, zdali nedošlo k poškození výměníků a ostatních částí. Následně odstraníme pásky, které drží nohy a jejich příčky a odneseme je. Pro sklopení jednotky si připravíme palety nebo dřevěné trámky z důvodu přečnívajících částí, zejména vývodům a krytům rozvaděče. Sklápíme pomocí hadrových vazáků do smyčky, kterou vidíte. Při nedostatečné délce vazáky nadstavíme a zároveň dbáme na vyrovnání obou smyček, které se při zvedání utáhnou. Zkontrolujeme správné umístění palet a pokládáme. Jednotku necháme podvázanou vazáky, zvedneme a namontujeme nohy.